baví, stázet se s osudem, teď času týká víc našich nemů. Stává, věřím, že za mě ještě něco bude, no jo, ale co když už bylo? Včera mi bylo málo, dneska je mi moc, jak se to stalo, každopádně jsem zas nově v věku a jedu mimo trať a říkám si tak, až už všichni bylo dneska pustý cestu stejnou řeku. Včera mi bylo málo, dneska je mi moc, jak se to stalo, každopádně jsem zas nově v věku a půjdu proti tomu. Poslední soudu a slova, že nám všechno stále, že to si vědět. Včera mi bylo málo, dneska je mi noc. Je to dobrý. Oh my God.
My máme prýma ještě, nekoukají na hasiče. Když oknem vybalí se slovím, tuším, že máme služby z Vykovým. Až bude blesky obracet, on má dobrý víno 20. Na sebe klidně můžou výžiny, i když jsou se jich písní evergreeny. Hej, já tohle vládnu, má se vládnu, a tak skočí král, za to si to nejde, tak skočí král, tohle vládnu, za to si to oslavíme maturitu. Once more, please. Oh, thank you. Start, my friends. Oh mein Gott. Deine Fotos. Oh mein Gott. It's easy, it's gonna be okay. Was? Oh mein Gott, nein. Du bist schuld. Du bist schuld. Oh mein Gott. Hallo? Hallo? Ja, wo seid ihr? Larry, Was? Pass? you are in path. I Hä? don't understand you. Wie bitte? Hello? Moment, was? Hallo? Excuse me, miss. You smell something like cigarettes? Was? Cigarettes? Ah, Pass. Ha, Excuse me, where is path? da? Jaký pub? My nemáme pub. Jo, ale máme pek a uce. Jo, uce máme. Že by noví zájemci o studium z ciziny? Teda pane, jo, ta naše popularita roste. No, tak pojďte za mnou. A nenašla to. Jsme ty slečny z Piásku, co
Tisíce
Děkuji, poslanče. Tak už
Přijďko, zvedněte ruce. Jak budete rýsovat? Jestli si tady člověk bude potřebovat pružítko od Milana, tak tady budeme do hodina večer a to fakt nechci. A kdy vůbec služba s tou třídou? No konečně. Vždyť dělám, co můžu. Kanceláři patro daleko. Musela jsem to vzít po schod, ale mám jen noha. Já mám taky jen noha. Ale i kdybych šla po slepu, tak tady budu rychleji. Tak už konečně začneme. Paní učitelko, však to nemá cenu. Za minuta zvoní. Cože už za minuta? Jsem si myslela, že mám ještě minuta. Ještě, že je teď velká přestávka, to si za tu minutu, stihnu vypít aspoň to kafe.
včera předběžně informoval. Policie o intenzivním pátrání a za pomoci svědky dopadla pachata, který neděli 7. prosince přepakovaný tukán a po útoku, kterému se naštěstí zranila, poškodil alespoň její majetek. Škoda se odhaduje na několik tisíc korun. Pachatel, jistý, dosud nezletý Josef K. Izraelský lidě a sám žádá uvalení vazby, ve které chce se trvat co nejméně. Máme pro vás exkluzivní rozhovor našeho reportéra s očitým svědkem celé události. Proto slyšíme se. Dobrý večer, o vás slovo. Dobrý večer, ode mě, já se hlásím z místa činu, kde, jak můžete vidět, celý českolipský policejní sbor. Tady je pátrá po důkaze. A dále to stojí před tou světlí, zde neblahé události. Tak prosím, pojď se nám, co ty děláš před světlí. No ano, dobrý den. Já vám tu celou událost viděla na tyhle moje vlastní oči. Rozumíte, na tyhle moje vlastní oči. Tak vám jdu takhle z Kauflandu. No, trošku jsem se zdržela. To víte, když potkala jsem Máňu, no a ono jak Máňa má na rusky, tak mě hnedka pozvala na to. A jak to souvisí s naším případem? No nějak. Ale je to hezký, ne? Když se takhle občas holkama sejde a pokecáme o těch dnešních nemocech a cenách, no znáte to, ne? Dobře, neodbíjíme od tématu. No, a tak vám jdu takhle tím parkem, no a vidím na Ninku. No, a když víte, no, ona je teďka taková nachrněná, jak je v tom liceu. A to je teprve v prvách. Počkejte v druhách, až narazí na Pokornou. Jo, no a kdo ví, vám tam seděl nějaký havan. No, jak jsme to podestřeli. Pána Ninka do zemí natrhala, trh, lupení, natrhala lupení. Pepík známý nemrava, za keříkem postává, za keříkem postává. No a jak tam běhala ta Naninka, tak tam trhala nějaký zelí. Prý na projekt, na biologii. Já bych jim dala projekty. Učit se maj. No a ona mi tu její zelí furt spala ke mně do tašky. A já, že nechci, co bys tím dělala. No, furt si nedala říct, furt mi ho spala. Ale jsem si ho teda vzala. No a pak jdu, že ji někoho zdržela, no a stejně mi to nedalo, tak se ohlídnu. A co vám nevidím? On ten holomek byl u ní. A něco tam do ní furt počítal. Malá něžná Naninka, klepou se jí, klep,
milostivě nad Svendou, do kánoje nevlezu už s Vendou, Jenda, Benda, nemožný je zadák, nemá vlohy a je lajdák. On ví, že šumí les, že vysouší se mes, že v dáli hárá bez, že kvete bílý bez a že mostem zloumá les, že říčka nekrz bez, ale nevšimne si, že se blíží yes. Jel jsem tuhle obři s Jendou, Bendou, proč já houskali jel radši s Vendou, Jenda, Benda, sjel na vodu mělkou, spáchal v lodi díru velkou, já byl náladu zlou, on zničil kéňu mou, už nikdy houby s ní nepopím hou, tedy šetří kanovou, na lavinátovou, šíří větě na dovolenou. Tomu nerozumí.
Žáci nepřišli. A to mi říkáte teď. Dejte mi kotíka. Kotíku, s váma se nebavím, dejte mi grošus. Dej grošus? Jo, tak vy už potom vidíte. Zavolejte mi Pliníka. Už dá, Vládíku, nesu ti ukázat to výsledná, to má úplně těžký, podívej. Všechny propustí. Tomu nerozumím proč. Nepřišli žáci. Aha, no tak či mám začít. No, ty. Zkusnu ráda. A co ti vybrk? To je to nejhorší, co jsem udělala. To je všechno, co hořící, nemám. Takže...
Děkuji.